naše chvíle. Ahoj, tady Pavel a hudební skupina z Nitra. V sobotu 25. listopadu dovezeme naší akustickou nálož do restaurace Prostor a tímto srdečně zveme všechny posluchače Rádia Blatná. Těšit se můžete na původní tvorbu této jeho české formace a na blatenského rodáka Matěje Diviše, který kapele dává rytmus. Takže 25. listopadu, restaurace Prostor z Nitra. Čau!